Strana 57. Prohlížím si prostřední žlutý rámeček. Je nadepsaný geometrická tělesa souhrn. Tak, pojďme se podívat na video a postupně si všechna geometrická tělesa, která jsme si doposud představili, ještě jednou ukázat. Jehlan. Jehlan má mnohoúhelníkovou podstavu, stěny a hlavní vrchol. Mnohoúhelníková podstava, stěny a hlavní vrchol. Podle té podstavy. Kolika úhelníková je, mu také říkáme. Tři stěny. Trojboký jehlan. Čtyřboký jehlan. Tak, to byl jehlan. A budeme pokračovat. Hranolem. Hranol má. Také mnohoúhelníkovou podstavu, ale ne jednu, ale dvě. A okolo jsou stěny. Tady je dokonce pětiúhelníková podstava, vlastně dvě. No a čtyřúhelníková podstava a ještě jedna čtyřúhelníková podstava na dalším hranolu. Takže toto je trojboký hranol, pětiboký hranol, čtyřboký hranol, kterému říkáme kvádr a čtyřboký hranol, kterému říkáme krychle, protože všechny jeho stěny jsou čtverce. Takže dalším geometrickým tělesem byl hranol a nyní kužel. Kužel má také podstavu jednu, ale kruhovou a hlavní vrchol, k okolo kterého nebo pod kterým je plášť. No a válec má také ale ne jednu, ale dvě kruhové podstavy. A ten plášť, když rozvineme, tak je to obdelník. No a co jsme si ještě nepředstavili? Na kouli jsme bychom zapomněli. Takže koule. Koule nemá žádnou podstavu, ale má střed, který je od všech bodů na povrchu stejně vzdálen. Ať vezmeme jakýkoliv bod na povrchu té koule, tak je vždy stejně vzdálený od středu. Tak, to by bylo asi všechno. Čili závěrečné shrnutí. Jehlan, hranol, kužel, válec, koule. Koule nemá žádnou podstavu. Jehlan a hranol. Mnohoúhelníkové, jehlan jenom jednu hranol dvě, no a podobně je to u kužele a u válce. Tady ta podstava není mnohoúhelníková, ale kruhová, u kužele pouze jedna a u válce dvě. Takže což, toto je základní souhrn geometrických těles.